Jo, máš kalendáře. Já vím. Nebyla Peťák náhodou pitoma? Jo, tak těsně, kámo, těsně. Jo. To už 4 megapixely? Jo, a umíte to? Ne. Takže si sebou za Peťáčko? Nikdo, jo? Nikdo. Jdem prdele. Ty tady jen. A display v hajzlu. Cože? Protože jich bylo víc než já. To jsou poslední lidi. To nemusí být. Jo, teď si pořádně vytočil ty kredem. Tak a Mirek zrovna přišel. A přišel z vody. Byl se koupat. To mě hvězda. Hej Mirku, sled to ještě Mike nadeší. To jo, zpátky na Mike to řekl. To je Martin Pičo taky. Asi si váží trafky. To je třeba dětka, ale... A soutěž o největší blbost získává Mirek se svojí peřinkou. Mají na zádech a vypadá jak piča ušatá. A je levej. Co to filmuje? Já se nechci říct. Na? Filmuj. To má bendra, to má bendra. Je to už zaplý, normálně jenom filmuj. Go bender, go bender. Hej. To je můj chleba, zkusím po mně hází svůj chleba. Já mu to prdele moje rameno. Dobře mu tak. Jsi se vyploubil. Ne, to je Já ten vím. Kuba, víš ten Kuba, Já ještě vím. slova víc domů. Tak je, Já vím, že víš. Já vím, že to víš. Já vím, že řekneš, já vím, že to víš. To já vím, že ty to víš, že řeknu já to vím. To už Já to vím, že většině. ty víš, že já to vím, že řekneš. Tohle je tak. rozhovor, který se potáhne do noci. Já vím, že to potáhne do noci. Dobrý, ale už nemusíš trapčit. Dobrý, já ty se sepřel. Ne! Dobře! Jo, já trapčím, jo. Já trap, co? Vy jste byla já trap? To je zdravé. Jo, a pčím taky. A hlapčím, vole. Já skoro dokoukal H2O, stačí přidat vodu, než jsem šel. Jo. Asi půl hodinky jsem nestihl zhlídnout ráno. Ten To náhodou vypni. To má jenom to tam. ten oheň. Tohle a je fáč.
Nekoukej na to jinak. Nekoukej na to, pač mám slabý baterie. Já vím, já taky nejdu koukat na to. Aha. Proč tam ta červená tečka? Pan. Jasně, než si to upeče, mám plnou kartu. Tak, ty jsem se tam netrefil, ale jednou to znovu hodí. Drž hubu, vole. Co? Ještě slovo a jdu domů. Tak čau. Tvoje mobil, čau. Hej, to vypadá dobře. Já jsem šťastný. Lítám v oblacích. Aha, to není oblak. Co je? Au, vole, neser mi do prdele. Co vole? Co ty? Šikana. Pojďte kusí. Jenom 3 kusí, dobrý. A teď budeš šikanovat jeho. Spustky by mohly být už usušený. Nejsou. Hej. Ještě slovo, vole, já jdu domů. Cože? Hoď. Hele. Jau, ty dřebiva! Ne, to můj míček. Číčo. To je. Hermej, kreténe. Ten poslední zbalíš a ty debilní. To budeš mě točit, jo. Ne. Au. Au. Já se natočím a večer si je pustím. Drž hubu, ty idiote. Slovo. A nemáte deku? Postav se k tomu, ať víme, kdo to postavil. Jasně. Že vy jste to postavili. To je mi nestejný. Tohle ty koupali. Zase nepřítomně. Nepřítomen, ne? Kámen. Kámen zase přišel. Já hodně se to prázdí, já už ty moc kape. Ty tam to obrazí.
Pořád.